Ahoj, vítám vás u prvního dílu z Minecraftu, já jsem Cody a jak můžete vidět, tak právě jsem vygeneroval nový svět, ještě trošku se to kouše, jak se to načítá všude. Tak to by za chvilku mělo skončit. Tady mám takhle bonus čestku, tak si takhle pobereme věci. A tak nějak se to seká. Meč, krumpáč, sekerka, nějaký dříví, jablíčka, odkopeme. Jinak tady jsem se objevil na planinách a tady mám ten nový biom z toho červeného cobblestoneu. To jsou spíš takový náhorní plošiny, takže uvidíme, třeba na nějaký straně. Zdá se mi to, nebo teďko já nevím, na čem mám zoomování. Že tamhle to vypadá jako políčko od vesnice. Uvidíme, dojdeme se tam podívat, ať se to načte. Jak tady máme nějaký kravičky, tak si je rovnou povraždíme. Aby jsme měli kůže na knihovny. Hrajeme na verzi 1.4.7, takže tady už, když chcete dělat knihovnu, tak na každou knížku potřebujete kůži. Tak, aspoň budeme mít nějaký maso. Jinak tady ne. Options. Jo, mám peaceful, tak dám easy. Ať taky to. Furt se mi to trošku seká, tak doufám, že to za chvilku přestane, až se načtou ty biomy pořádně. Tak ještě jednu krabičku tady zabijem. Tak, to by měly být všechny. A vydáme se pomalu tímhle směrem podívat se, jestli to vážně bylo políčko. Bylo to políčko, už nahoře vidím první baráček, se tam dojde. A dokonce tady máme něco jako dunk. Má to většinou dvě nebo tři patra, úplně v nejspodnějším jsou potom bedny. Je to vždycky takovýhle kopeček veprostřed. Tak jsem se pak taky půjdeme podívat. Ale nejspíš ne v tomhle díle, protože ještě nemám žádnou zbroj. Oni tam bývají dva až tři spavnery, takže to je taky docela mazec, když se tam spavnou všechny možný mobové. Jo, je tam vesnička. Tak bude muset nějak přeskákat na druhou stranu. A vyskoč. Takhle. Sem. Nahoru. Tak tady je vesnička, kouknem tady odsaď, tady se snad vyskákat dá. A tamhle máme dokonce sněžný biom. Tady skopneme. No. Vypadá to tady. Tady vidím, jestli to jsou obelisky, nebo co to je. No, tady bych se mohl klidně ubydlet, protože jsem v minulý sérii říkal, že rád bydlím buď na poušti nebo někde ve skále a tady by to mohlo být dobrý, protože ten červený cobblestone většinou ty jeho biomy bývají jakoby spíš náhorní plošiny, takže by to tady mohlo být dobrý. Hnedka naproti vesnička, dalo by se říct, že i poměrně chráněná proti vetřelcům, jak je na tom kopci. Já se tady udělám waypoint a půjdeme koukat ještě dál. Dáme novej. Takhle něco napíšu. A uvidíme. Je možný, že najdeme nějaký jiný místo, kde se ubydlíme. Tak, k té vesnici počítám, že se asi jen tak nedostanu.
protože je poměrně vysoko. Ale mohli bychom se jít podívat, jestli tady nenajdeme nějaký vchod do jeskyní. A vypadá to, že najdeme. Takže to začneme pomalu osvětlovat a půjdeme na průzkum, aby jsme našli nějaký suroviny. Ani nemůžu trefit. Tak vykopem tu nějaký uhlí, ať si můžu udělat torčky. Jinak bych tady dole moc dlouho nepřežil. Tamhle další zombík. Zpátky. No, meč už je skoro zničený, takže budu muset udělat určitě nový. To už asi uděláme kameny radši. Tak, půjdeme trošku dál. Já si tady udělám nějaký ty torčky. Tady mám 4 dřeva. Tak, z toho si uděláme crafting table. Ten dáme sem. Si můžeme předělat. No tak. 8. No dá se to udělat z červeného cobblestoneu? Nedá. Tak to je škoda. Asi tady ještě musím nakopnout. Nebo nakopnu si rovnou víc, abych si udělal pes, když mám tady crafting table. Hold, jak jsem říkal i v předchozí sérii, tak začátky jsou úplně stejný, nemáte žádný výhody nebo tak. Protože musíte začít stejně, prostě ty první 2-3 hodinky hraní jsou stejný jako v normálně Minecraftu. Začínáte dřevěný krumpáč, kamenný krumpáč. Pak když máte už nějaký suroviny, tak si můžete udělat železnej, diamantovej. Ale prakticky je to furt to samý. Dokud nenatěžíte nějaký suroviny a nezačnete vyrábět energii a různý stroje, tak je to furt to samý. Tak, tohle zničíme. Dám si jeblíčko, abych si doplnil životy. Tak jestli jak jsme pozabíjeli ty krávy, tak tam máme nějaký stejky. Tady je zase uhlí, tak to vytěžíme. Protože uhlí není nikdy dost. Hlavně teď ze začátku, později si, když to budeme pohánět všechno, třeba solární energií nebo geotermální. Samozřejmě tady v té sérii hodlám využít to, že tady jsou, jmenuje se to Ender Tank, jestli se nemýlim. A můžete s tím čerpat třeba lávu z těch ohromných jezer z nedru a čerpací domů, že to funguje, že to i mezi světama přenáší. Takže to je úplně bomba. Tohle asi nepůjde zničit, uvidíme. Kamenem to půjde. Ještě se podíváme, co to je. Bude asi kopr. Torčky, tady další nová surovina, nějaká zelená. Uhlí to vezmeme tím dřevěným, ať ho když tak doničíme. A tohle jde taky? Jde taky. Ale nevím, co to je, to se podíváme, až to vytěžíme. Je tu několik surovinových právě. A tohle to je monazit. To se pak podíváme, k čemu všemu se dá využít. Tak, sem torčku. A tady na konci to evidentně končí, takže jsme moc toho neprozkoumali v této jeskyni, ta byla poměrně malá, tak se vrhneme hnedka do nějaký další. Se tady hodím to. Takhle si to rozstřídím a udělám si ještě torčky, protože ty budu určitě potřebovat.
do příštího dílu se to zkusím ještě nějak trošku pořešit, protože mi přijde, že se mi to poměrně dost seká, když už je to načetlý a nevím, čím to je. Protože to jede na novější verzi a mám tu ještě menší FPSka než v tom starém Technic Packu, tak se na to podívám a zkusím to nějak vyřešit. Uhlí. Tak. Natěžíme. Jinak, jak jsem říkal, tak hodlám těžit lávu z toho nedru, což je, dalo by se říct, nekonečný zdroj, protože tam ty jezera jsou ohromný a jen tak je nevytěžíte. A když se to bude takhle dát čepovat do normálního světa, tak tady si můžete udělat třeba 7-8 těch geotermálních generátorů, uděláte si ten velký tank a máte nekonečnou zásobu a nemusíte už vůbec nic řešit, nemusíte používat solární nebo jiný druhy energie, ale to ještě uvidíme. Tak, tady jsou ty nový stromy. Tady máme kopr, tak si ho vytěžíme. Tak. Tak vyskoč. Se to seká, to je strašný. Další uhlí tady. Na začátek se doopravdy hodí hodně toho, protože ze začátku, když budeme používat nějaký ty stroje, tak třeba z toho módu forestry, tak ty redstoneové engíny, které nepotřebují, dalo by se říct, skoro nic, jenom redstone signál do nich přivedete, oni fungují, tak u nich je problém ten, že neutáhnou, i když dáte 4 nebo 5 jich, tak ty forestry stroje neutáhnou, takže musíte tam dávat buď stroje na páru, stroje na uhlí, který minimálně ty stroje na uhlí, abyste je vůbec mohli pohánět. No, koukám, žádný ovečky tady. Trošku se mi to furt kouše. Tady máme prasátka nějaký. Zkusíme se vydat tudy, jestli nenarazíme na nějakou jeskyni. Tady koukám, že je baráček dole. Kdybychom ho mohli zkusit vybrakovat. A slyším kostlivce. Tady jsou vlcí. Tady v baráku není nic. A kostlivec mě střílí. A někdo se střílí poslední. Jeden dole, tady je druhýho. Nádhera, tady máme to zelený, tak si to vykopem. Tady jsou ještě nějaký baráčky, tak se do nich... A teď se to zase začalo strašně moc sekat, vůbec nevím proč. Vesnice je načetlá, už jakou dobu, v tom čanku už jsem byl, a z ničeho nic mi spadly FPSka na 7. Teďko na 4, na 5. No, nevím proč. Dobrá, já myslím, že pro první díl by to zatím asi stačilo. Nejspíš se ubydlíme tamhle, já zkusím ještě projít nějaký bližší okolí, tak 100 kostek na každou stranu, tady koukám, že jsou taky pěkný hory. A vykopal bych si nějakou základní díru, ve který bychom bydleli. A později, hele, to zabijeme. A ještě kostlivec tady do mě, jo? No, tak. Vykopal bych si nějakou základní díru. A, neumírej. Tak to bylo jen tak. Vykopal bych si nějakou základní díru, už to říkám po třetí, tam bych se prozatím usadil. A... No a jsem mrtvej, výborně. Tak se respawnem. Naštěstí to je kousek. A potom bych... Potom bychom začali s různýma projektama. První, co by bylo, tak bychom asi šli vymlátit tady ten dunk. Pak samozřejmě já bych za kamerou těžil, protože to je takový nezáživný, protože to je třeba, když u toho nechci přemýšlet, tak si k tomu sednu a vezmu si
x krumpáčů a hodinu jenom prostě kopu tunely dopředu před sebe, které jsou třeba 1500 kostek dlouhý. A to by vás určitě nebavilo a hlavně bych ani já sám nevěděl, co mám u toho říkat, jako když kopete 1500 kostek dlouhý tunel a kopete jich několik za sebou, tak vážně už nevíte, o čem povídat. Dobrá, tak já se s vámi tedy loučím. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, i když byl takovej trošku zmatený a evidentně se to docela seká. A určitě se uslyšíme u dalšího dílu. Tak zatím ahoj.